No, to s tím něco... Promiňte, lidičky. No to nejde, tak zkusím all ever wanted. 1, 2, 3. Ne, no you gone, vlastně se to jmenuje. Gone, Shaban. A to nejde, to vypne normálně. Já tak to vypni a zapni. Ty, já chci to vidět. Teď to vypadá docela hezky. Kočinka je kočinka. Koukejte. Koukejte. Vidíte? Tak, to bylo ten, jak se tomu říká, no ten, a vidíte. A teď si dám na YouTube.